se těšíte na 30. dubna? Já určitě. Pálení čarodějnic si totiž nikdy nenechám ujít. Ale na Lánské škole proběhla generální zkouška sletu čarodějů a čarodějek už v pátek 29. Tuto akci uspořádal dětský parlament. Na začátku se všichni posilnili opečeným pařátem a rozloučili se s čarodějkou Ulodějkou. Pak se vydali na stezku, kde je čekalo mnoho úkolů, například překážková dráha, kouzelné pokusy a slalom na koštěti. Po propletení se pavučinou museli poskládat rozstříhanou čarodějnici a už spěchali ke slizu, kde si vylovili ošklivou příšeru. Dále je čekalo přeskakování ohníčků. Došli až do čarodějnické školy, kde se jim po vyplnění tajenky odkryl poklad. Svůj postřeh vyzkoušeli na stanovišti, kde si museli zapamatovat různé předměty a projít nebezpečnou stezkou. Po cestě ještě se sbírali ztracené dušičky a protáhli se na prolézačce. V cíli je čekali čarodějnice tanečnice, se kterými si museli zatančit čarodějnický tanec. Pokud splnili všechny úkoly na čarodějnickou výbornou, dostali na posilněnou sladkou odměnu a byli propuštěni na ten opravdický čarodějnický raj. A já už taky letím, abych nic nezmeškal. Tak letu zdar a zase za rok. Pro televizi JS Eliška Listská.